Takže pokud máte někoho, koho chcete získat, jo, toužíte po něm, ale on vás nechce, ještě ne, nebo prostě máte takové jako pochybnosti, že by vás jako ten dotyčný nebo dotyčná jako chtěla, tak jako zkuste následující věc. Jako teď se podívejte do plamene této svíčky a v duchu si řekněte, že chci, aby se ten a ten do mě zamiloval nebo zamilovala, a uvidíte jako za týden nebo během 14 dnů, jaký to bude mít výsledek. Jo? Tak já teď budu chvilku mlčet a vy si to jenom v duchu řekněte. Prý patříme k nejzáletnějším Evropanům, že by Češi nepotřebovali lásku. Jak já si představuju lásku? Láska je Bůh. Ten nám dává lásku, protože nás miluje bezpodmínečnou láskou. Že by po lásce netoužili. No tak láska. Láska je takovej cit, kdy je těm lidem dobře. V současnosti nemám lásku vůbec žádnou. Nesnili. Někdy člověk přemýšlí a je mu skutečně smutno, že ho bolí u srdce a říká si, jaký by to asi mohlo být, teď se k někomu přitulit a prostě jen tak pomalu usínat. Že by nejvíce lásky nacházeli jen ve svých představách. Říká si, no tak možná někdy to přijde, možná, že ne, kdo ví. Každý člověk má asi tady nějaký svůj úděl, který musí splnit. Tenhle ten rituál by vám jako měl pomoct jako v tom, abyste získali jako lásku té milované osoby. Pokud se ovšem to nestane, to, což uvidíte do jednoho nebo do dvou týdnů, tak opravdu nemá cenu to lámat přes koleno, protože nejvyšší síla vám dává jasně najevo, že se prostě k sobě nehodíte. Jo? A v tomhletom případě je opravdu to vzít nejlepší, je to prostě jako vzít na vědomí a smířit se s tím. V podstatě toto je, tam jsou vevnitř celá moje seznamka. 14 ženský, 18 mužů. 18, tak jestli se tam do ty kavárny vejdeme, tak to bude, ještě ten majitel mě zabije asi. A tady je to nejdůležitější. To jsou ty desky na to rychlý rande, to dostane každý klient. A tady napíšeme přezdívku, pod kterou ten pán tam vystupuje. A tady už si povídá s Astrou, s Azalkou, ona píše ano, ne, chci se setkat, nechci se setkat. V prvním pololetí uplynulého roku bylo u nás uzavřeno 20 000 sňatků a proběhlo 16 000 rozvodů. No je to tak. Lásky je v Čechách nedostatek. A příběh malé lásky, žádnej není. Já jsem 8 let sama. No tak já už jsem teď sama 11 let. Já jsem sám 2 roky. Andrej, Marie, Hana se samotou bojují. Si můžeme říct, že jako obsahem třeba toho rituálu bude, aby se vám splnilo něco, co si přejete jako ve svém partnerství. Protože cokoliv, co si přejete ve svém partnerství, aby se to splnilo, a jak rychle teda, ještě do půl roku nebo do roka, jako si řekněte, vyberte si do půl roku, budeme netrpělivý, do 2 měsíců. Do dvou měsíců. Dobře, padl návrh do 2 měsíců. Píšem tady do 2 až 3 měsíců. Správně by tam měla být vždycky nějaká diference, aby vyšší síly zase, aby jsme to tak jako nenamáhali. Že? Zase já to tady zapálím. To si v duchu opakujte prostě to přání, které máte v oblasti partnerství. Současně se budeme modlit, aby ten oheň nezhasl. Ale každý bojuje jinak. Člověk opravdu je tady sám a tak nějak si uvědomuje
takovou nějakou tu samotu a tak nějak mi v ten moment připadá, jako kdyby vám ten život prostě protíkal mezi prsty jako voda. Nejtěžší asi to večer usínat sám, ráno se probouzet sám, přijít domů z práce, nemít koho obejmout, nemít prostě tu duši, která v tu pravou chvíli zasáhne a řekne ti, mám tě rád. Domácnost bez ženský ruky? Tak já nevím, jaká je domácnost se ženskou rukou. Domácí práce, poprvé. Takzvaný chlapský úklid. Co je schovaný, to je uklizený. Víte co, já si to nepřipouštím. Já si nepřipouštím, že jsem sama, protože samozřejmě smutno mi je, ale já jsem takovej typ člověka, že já se dokážu zabavit. To je, tady třeba do Rabacu jsem jela sama. Proč půjdu někde smutnět, nebo to, když to moře miluju? Zrušila jsem si manželskou postel jenom válendu, jakože mám jenom jako pro jednu osobu, s tím, že jsem si říkala, no, tak to bude jako lepší. No, není, nepomáhá to. Pohled chlapa je jaksi jasně daný. To znamená zasunout, udělat se, ono je to venku, člověk se uvolní a má pokoj. Ten tlak vyjde z těla ven. A vlastně díváš se na ten sex jakoby tak jak přirozenějc. Že to prostě se stane, že je to hezký, a když to ta žena to má trošku komplikovaný tím, že ona už tam je trošku ten pohled, jako už je tam ten potenciální partner a potenciální otec jejich dětí. Když jsem poznala svého prvního muže, tak jsem samozřejmě okamžitě otěhotněla. Pak jsem o to první děcko přišla. Pak jsem se zamilovala do člověka, který teda vlastně už měl děcko. A já jsem si říkala, tak dobře, tak já jsem byla rozvedená, on měl děcko. A tak jsem si říkala, tak mi to třeba jakoby nemusel ani jako vyčítat, jako že jsem jako já jako se rozvedla. No, ale opak byl pravdou. Ale přesto jsme teda spolu měli 3 děti, za kterých jsem strašně šťastná, protože mám hodný děti. Podíváme se do karet. Co se nám tam v kartách ukáže? Sejměte si to. Takhle. No, teďka je zajímavý, že vy jste si tady sejmula kartu princezna poháru, což je karta svatby. Současně je to i karta vztahu, nebo prostě nějakého zajímavého vztahu, jako který by měl trvat jako hodně dlouho. No. Tohle je karta kariéry, velmi spokojená karta, tady tohle je karta určitého neštěstí, karta chaosu a karta změny. A tyhle tři karty jako říkají, že pravděpodobně jste buď přišla o partnera, nebo že tam bylo prostě nějaké neštěstí, jako který vstoupilo do vašeho života. Potom jsem byla zamilovaná znova, to jsem měla toho Jirku a s tím jsme spolu žili 8 let. Jenomže po těch 8 letech se ten Jirka zabil, to jako mě zasáhlo hodně. Nicméně podle těch karet se vám opravdu podaří se s někým seznámit a s někým takovým, jako se kterým by to seznámení takzvaně jako stálo za to. Jako nikoliv nějaká jako plytká známost nebo prostě mít nějakého kamarádička nebo takhle. Opravdu člověk, který vám bude rozumět. Jo, ten tam je, jako osudově na to máte nárok, jo, čili se to prostě jako splní. Existuje vůbec osudový nárok na lásku? Když jsme se rozešli, tak to bylo hodně těžký, protože se mi skutečně miloval a myslel jsem si, že by to mohlo být na delší dobu, ale bohužel už jednou mi bylo řečeno, že si hledám dominantní ženy, tudíž asi mám v tomhle tom smůlu, že neumím správně ukočírovat, vzít ty otěže a prostě ovládnout to celé tak, aby u mě zůstaly.
No a jestli si tady sejmu kartu devítka mečů. No, devítka mečů je taková karta, která se překládá do ličtiny jako hrubost, krutost, násilí od osudu jako, nebo jako neštěstí, smůla a tak dále. To znamená, že v partnerské oblasti jako můžete mít jako to, čemu se říká skoro osudová smůla. Jo? To znamená, že prostě jako ausgerechnet prostě zrovna na vás jako vyšla nějaká jako špatná karta nebo prostě los náhody. Mě třeba osobně už nebaví taky ty záležitosti na jednu noc a prostě jen tak, že jako dobrý, no tak jsme spolu, no tak co. Já už chci nějakou tu zodpovědnost, prostě budovat nějakou tu rodinu a mít se kam vracet, aby člověk měl zázemí. Nic. Pořád nic. A když už, tak jsou zadaný. Ten princip rodiny se tam jako objevuje obyčejně, když se jako má v životě objevit jako někdo, s kým si budete jako hodně dobře a dlouho rozumět. A tahle ta karta se jmenuje vítězství. Tady se dá očekávat opět rapidní zlepšení situace. No a zase přichází to takzvaně osudově neboli náhodou. Čili si myslím, že vy, kdybyste se do toho opřel třeba tím způsobem, že byste si třeba řekli, já nevím, začnu četovat nebo něco zkusím, jo, tak to můžete uspíšit nebo takhle. Budete tam mít jako daleko větší naději na úspěch. Tak každý člověk vypadá na fotce dobře, když se to umí vyfotit, tak můžeme se podívat tady, že jo. Ale pak přijde úplně něco jiného. A nebo to vůbec není ten člověk. Právě smůla je ta, že jsem atraktivní pro muže některé a vypadám sexy. To mi říkají ty pánové. A chtějí vlastně jenom ten sex. Jaký by měl být pro mě ideální muž? Silnej. Bohatýho. Bohatýho. Proč? Protože mi zajistí všechno. Budu mít peníze. A to stačí. No, já myslím, že ta láska je tam důležitá. Nárok na lásku nemáme. Můžeme ji jen hledat. Když je ženská chytrá, dokáže dokonale zmanipulovat chlapa. Protože chlapi jsou úžasní tvorové, ale jsou zároveň, jakoby mají jednu slabost v tom, že je trošku víc ovládají ty pudy a myslí tím rozkrokem. A když to ženská trošku využije a je chytrá, tak toho chlapa může dostat kam chce. Tevu zdraví, dělat modelku. Se svým manželem jsem se seznámila na zábavě a tak po dvouleté známosti jsme se vzali, protože jsem byla těhotná. A po asi půl roce mi manžel oznámil, že má ještě jedno dítě. A vlastně po těch 20 letech jsem si uvědomila, že nemám vedle sebe partnera, o kterého bych se mohla opřít, ve kterého bych měla důvěru. Elegantní módu, takže pánové ve obleku. Já jsem toho názoru, že oblečení něco o člověku vypovídá. I pro naše předky bývalo bohužel nejjednodušší najít si zprostředkovatele.
Už jsme se sešli v plném počtu tady na dnešním setkání Rychlý rande. Já vás tady všechny vítám. Rychlý rande funguje na jednoduchém principu. Věř své intuici, 3 minuty stačí. Takže já věřím, že je to na vás, jak budete dnešní kartu vyplňovat. Samozřejmě označit můžete, kolik chcete mužů nebo žen, s kterými se chcete setkat. Start. My potřebujeme mít svědka toho, že existujeme. Žijeme svůj život nějak a potřebujeme, aby se odráželo, že teda jakože potvrzení toho, že žijeme. A to se potvrdí tím, že se nám zrcadlí v těch druhých lidech ten náš život. Tolik chlapů tady v životě v téhle kavárně nebylo. No, kdyby se mi podařilo se třeba zamilovat a s někým teda opravdu jako mít nějaký ten hezký vztah, kdy teda by mi s ním mohlo být hezky, i třeba méně hezky, jo, ale bylo by to ideální, ale teď jde o to, jestli se to někdy podaří. A máme tady další 3 minuty, tak prosím páry opět, aby se posunuli k další dámě, slečně, ženě. Právě i když jsou právě lidé mezi námi, kteří nemohou najít žádného partnera nebo prostě se snaží nějakého partnera ovlivnit, aby se rozhodl zrovna pro ně, tak přesně tohleto cvičení právě pomůže k tomu, aby toho partnera našli a aby se stali daleko atraktivnějšími pro své okolí a pro potenciální partnery, než tomu doposud bylo. Nádech, výdech. Nádech. A tím vlastně vejde do těla obrovská energie, která je potom znát i na tom, že se zvyšují výkony sexuální a dokonce se tady zvyšuje i sebevědomí. A díky tomu sebevědomí dosáhne ten člověk i větších šancí, dejme tomu při seznamování, nebo když se chce prosadit, že on především v partnerském životě, nebo prostě cokoliv chce vyřešit i v sexu. Máš nějaké fobie? Co tě udělá šťastný? Raději bys jedl čínské jídlo hůlkami nebo rybu s bramborem rukama? Blbý otázky. Jaký televizní program si nikdy nenecháš ujít? Ale myslím si, že lidi to spíš čtou pro pobavení, protože tam fakt jako nemá nikdo problém komunikovat. Samozřejmě, že by se nějakých hodil. Takový, který by chtěl něco občas pomoct a přidat ruku k dílu. Tuhle ty zrovna jsou šikovní. No. Sýša není zadaný, ale ten by lovil v mladších vodách. Jako šlo by to takovýhleho partnera, taky no, ale to je, v tom je ten zakopaný pes. Tyhle ty chtějí takový ty 20, 30 a v tom je právě ten problém. Máte ideální období pro organizační změny a plánování. Když projevíte snahu, možná se dopracujete k vyšetření zasutých partnerských problémů. Tak i tady jsou ty partnerské problémy. Snažím se odhadovat, jestli ten člověk nebude násilnický povahy nebo takovýhleho nějakého ražení. Já totiž ještě jako mladá holka jsem zažila takový, dalo by se říct, jakoby znásilnění, ale jako nedošlo ke znásilnění. No a potom zase druhý manželství, ten můj muž 3 dny pil a 4. den už nevěděl, co dělá, jo, a zmlátil mi prostě, co se do mě vešlo. A pak už byl i tak mazanej, že už mi porazil na postel a řezal do mě pěstí s tím, že přeze mě hodil deku, abych neměla modřiny. Většina lásek končí tím, že člověk chce být sám. Ale začíná tím, že se cítí osamělý. Tak co teď? Hledám, jak se dá. Internet, kavárny, diskotéky. Můj typ, černovlasá, modrooká a kus ženský.
prostě aspoň trošku nějaký tvary. Normální, prostě ženská. Jsme tady dobře u toho vánočního stromečku. Určitě, určitě, sešli jsme se dobře. Jak se máš dneska? Dobrý. Jo? Dneska fajn. Sám tu má nějakou žízeň mi vyschlo. A pracuješ jakým sektorům? Pracuji prosím tě jako barman. Barman? Barman v hotelu. A jak dlouho jsi sama? No už pár let. Pár let? Hm. Už jsem taky nějakou chvíli sám. To je docela dlouhá doba. Je to hodně dlouhá doba. Tak jako přiznám se, že... To jsem teda takhle dlouho sama nikdy nebyla. Člověk jako nikdy není, že jo. Ty jsi měl nějaký jako vážnější vztah už, nebo ne? Pokud miluju, tak miluju. A nic mezi tím není. Jezdíš na hory? Vánoce budeš trávit tady? Myslíš si, že tyhle ty věci, co se teď dějou v těch vztazích a tohle, to, že je to zapříčinění dobou? Já bych asi nechtěla hnedka s tím člověkem bydlet. Fakt? Někdy prostě mám náladu a takhle, než jich prostě náladu vždycky. Někdy mám náladu, tak si zajdu a... Docela mě baví pracovat s vozíčkářema. Jo, jo, dobře se na to balí chlapi, to je fakt. No na rovinu je to tak? Tak jo, tak já musím... Co vyměníme čísla nebo mailovky nebo něco? Klidně, jo. Není problém. Tak jo. Tak, můžu? Jo. 608. Tak já se s tebou rozloučím, Hani. Tak rád jsem tě poznal. Hezky. Já tebe taky. Domluvíme se na ještě. Tak já razím, hele já. Dobrá. Pak se omlouvám, že jsem tak spěchala. Nic se neděje, měj se hezky, měj se ať se ti daří. Tak ahoj, ahoj. Já čau. Ahoj. Ahoj, čau. Čau, čau. Ahoj. Hledáme proto, že právě láska nás může udělat lepšími. Dámy a pánové, toto byly poslední 3 minuty dnešního rychlého rande. Zůstaňte sedět, prosím vás. V této chvíli je však více než polovina lidí v Čechách osamělých. A mnohým z nich nechybí jen partner. Ale jakákoliv láska. Jsem trošku v životě smůlu. Na rodinu jako takovou. Co se týče matky, otce a i sourozenců. Mám 2 bratry a v podstatě nemám nikoho. Přestože žijou, otec teda už ne, ale my se nestýkáme. Tak mě prostě hodili přes palubu a je to těžký. Mama je nejdůležitější člověk v životě. A když vás nemá ráda. Na jednu stranu je mi hrozně líto, protože nepoznala, jaký to je, když vás děti mají rádi. Já vím, že mě děti mají rádi. Já vím, že mě mají moc rádi. A já samozřejmě je taky, já bych za ně dejchala, kdyby to bylo nutné. Pomoc s láskou však může být pro někoho i posláním. Je to takový for, kdybych to měl říct jako tak všeobecně, proč jsem sám, tak jak je to s tou kovářovickou bylou chodí bosa, že jo? Jako já se seznamuju lidi a vlastně sám nejsem schopen žít v nějakém harmonickém ideálním vztahu. Tak já bych se chtěl zeptat, jak to budu mít s tím vztahem, jestli nějaký budu mít partnerský nebo nějakou lásku. Tohle to je zcela jasně, jako karta, ona se jmenuje Královna disku. Disky jsou vždycky jako z oblastí práce, takže jako můžete očekávat, že přibližně mezi únorem, nebo prostě únor až březen se objeví ve vašem životě jako žena, jo, která si sama vás aktivně vyhlédne. A proč nemá zprostředkovatel partnerku? Protože jsem teplej. A proč nemá partnera? Protože...
protože jsem měl 6letý vztah a ten skončil. Jo, potom nastane situace, že vy budete spíš raději chtít zůstat sám, nebo prostě ten vztah budete pokládat spíš třeba za kamarádský, přátelský a tak dále. A ona vás jako může tlačit třeba i do svatby, nebo prostě k tomu, aby ten vztah jako byl daleko užší. No. Já samozřejmě toužím po vztahu. To vůbec, to není žádná. Já akorát je faktem, že teď, kdyby jsem potkal někoho, do koho se zamiluju, tak mě to zničí. Samozřejmě, že toužím, když spím a objímám ten polštář, tak bych se říkal, kurva, chtěl bych, aby tady byl někdo, koho bych mohl takhle obejmout. Samozřejmě. Tam ta frustrace je toho fyzického, toho lidského tepla. Takže návod, jak najít lásku, nezná ani ten, kdo jí pomáhá hledat. A tady je moje náhražka za ženský. Tak se ji snažíme nahradit. Nehledejme. Uvěřme v lásku. Já prostě hledám chlapa. Přestože jsem silná, potřebuju vzít do té náruče taky. No a teďko tímhle tím hledám muže, který bude nekuřák, pracovitej, bude mi pomáhat, mít mi rád, já nevím, co ještě. 26letý barman hledá příjemnou, zábavnou a společenskou slečnu. Já temperamentní holka do nepohody a dáma v pohodě, která umí jíst nejenom chleba s máslem, ale i kaviár, hledám chlapa, o kterého se můžu opřít, ale to samé můžu nabídnout i já jemu. Ideální by bylo, kdyby svědek mýho života byl pohodový člověk, nesobec, pohodář a aby neměl vlastnické sklony. No a taky, aby nebyl hysterický, protože hysterický jsem já. Dobrý zlý jen mine, jednou